O, zdravím všechny, vy jste asi čekali na Ask, že? Já taky, je to upřímně můj úplně první Ask, což je respektu hodný, já tady nechci samozřejmě dělat nějaký ramena. Chtěl jsem si strašně dlouhou dobu sama pokecet a teďka mám úplně první možnost, takže je to super, je to parádní. Já doufám, že tady máme nějaký peprný otázky, které jsou určitě zajímavé a nejsou úplně k ničemu, protože otázky z stylu, jestli budu chodit s Natálkou, fakt nejsou relevantní, ok? Já jsem rád, že to chápeme všichni. Každopádně, vítám vás u nového videa, doufám, že máte skvěle i vy, protože dneska konečně po dlouhé době tady máme první Ask, po dlouhé době konkrétně natáčím od prvního října, ne 19, 18, co? Jo. Každopádně jdeme rovnou na to, máme tady první otázku. Jak tě vnímají spolužáci jako youtubera nebo spolužáka, kamaráda? Jaké kamaráda na posledním místě, to je úžasný. Já upřímně nevím, co vám k tomu mohl říct, jo, protože já do školy už nechodím, jo, já jsem dělal střední průmyslovou IT školu, jsem rád, že jsem tam si odchodil svý 4 roky a už asi se k tomu nechci vrátit. Každopádně, každý, kdo asi tak nějak točí na YouTube, tak ví, jak to asi tak chodí, když se prostě v úvozovkách wannabe youtuber, jo, a točíte na YouTube a nemáte žádný čísla a prostě spolužáci dají srandu. Já myslím, že tady asi nemusím víc rozpitlávat, že jo, samozřejmě. Co tě dostalo k YouTube, když jsi měl takovýto období toho velkého showdowu? Jak jsem se dostal k YouTube, hele, já jsem kdysi měl holku, jo, možná to nevypadám, jo, kdo by takhle se mnou chodil, protože se tak vypadám, kdo by takového kluka chtěl, nikdo, že jo. Což byl asi i důvod, protože moje holka nechala, nebyl to ta úplně příjemný rozchod, ale nechci tady asi víc okecát, protože chci vás nechat v takový ty pozitivní myšlence, že vztahy jsou na furt, jo, rozhodně nebolí to a není to ztráta času a nepropadne do depresí, slibuju. Takže ve zkrátce kvůli tomu, že jsem přišel o holku a ještě s holkou ta pár kamarádů, chtěli žít od youtubera, by the way. A když jsem měl období takového velkého showdownu, hele, úplně upřímně podle statistik to je leden 2019, ne 2020, což bylo taková ta doba po stream snipu Alcana. Taky to, když jsem kupoval zakázaný myšky, jo, a ta jistá doba, tak to jsme asi 4 milionů zhlídnutí, myslím. Vlastně, když jsme u toho, tak se na to můžeme rovnou i podívat. Je to taková skvělá stránka, na který se na to můžete podívat, jo. A to je, to najdeme, a tady. Takže tady to bylo, jo, tady jsem někde začínal točit, tady, jo, tady oktober, tady vidíte ten vzestup, jo, o prostě o 150 000 zhlídnutí víc, protože já jsem kdysi tam měl na tom channelu nějaký ty highlighty a taky věci, tak tady jsem měl o 150 000 víc první měsíc, potom tady byly nějaký slabší měsíce, potom přišel leden, E suba, potom Viktorka, potom konec Viktorky. Každopádně tady vidíte ten leden 2020, to byl nejúspěšnější měsíc vůbec, 4 miliony zhlídnutí, to je sakra velký číslo, já se možná si to neuvědomím, kolik to je, ale je to hodně velký číslo, co k tomu říct, takže to byl asi největší boom. A když jsem měl Shadow, co je Shadow, prosím vás, Shadow. Já jsem mám... A když jsem měl Shadow, co je sakra Shadow, prosím. Já se omlouvám, možná jsem moc domýšlivý, ale já vůbec nevím, co o tomhle co mám smyslet, jo, stín. A když jsem měl svůj stín na YouTube, OK. A myslím si, že možná myslel Shadow, ale dobře, to je jedno. Prečo sa voláš Buba, že ako si prišel k jménu? Hele, úplně původní ten byl, že prostě jsem místo Kuba si dal do jména B jako blbec, chápeš, takže místo Kuba bylo Buba, prostě to káčko si škrtně a napiš tam Bčko. Nic víc tam není, není to nějaký deep, jo, pardon. Co byl tvůj nejoblíbenější film za rok 2020? Asi Money Heist, ale to je spíš seriál. A nebo to bylo 2019? To bylo 2019, o můj bož. Já na televizi moc nekoukám, já se omlouvám, na televizi moc nekoukám. Kolko máš penězí z YouTube a Twitchu? Hele, to je docela zajímavá otázka. Protože mám jich tak moc, že jsem si mohl koupit kolu, kterou ani nepiju k obědu, takže asi hodně. Prostě takhle ve zkratce, jo, a já to moc neřeším ty peníze, já to zase tak moc nehrotím. Hrál jsi někdy Cash Cup, kolikátý jsi byl, jinak šťastný nový rok. Jednou jsem zkoušel nějaký turnaj do videa, ale nikdy jsem to nebral moc vážně, takže jsem to neskoušel a nedařilo se mi, jo, nebyl jsem dobrý, asi to 20% nebo tak něco, já jsem nikdy nehrál moc dobře. Jaký je tvoje novoroční předsevzetí? Sorry za mou češtinu, jsem Slovák. Jo, já k tomu, co mám k tomu říct, jo, jako děkuji za krásný přání. Moje předsevzetí na rok 2021 je to, že nechci vynechat ani jediný den, chci každý den vydat aspoň jedno video, hrozně se zatím stojím a hrozně to chci dodržet, takže se mi to podaří. A další věc, asi chci začít chodit do fitka, jo, už dokonce i fakt piju tu vodu, jo, takže... Bydlíš u rodičů nebo bydlíš sám? Hele, teď jsem zrovna v prostoru, kde nejsou mý rodiče ani nikdo známý, prostě je to spíš místnost jenom natáčení videí, vedle mám ještě ta... kuchyni nedodělanou a tak dále, prostě snažím se z toho udělat byt, abych tady mohl bydlet, ale do té doby, dokud tady nemám postel a dodělanou kuchyň, tak tady nebydlím, takže na večer jezdím k rodičům. Kdo je tvůj nejoblíbenější creator v CSSK? Hej, možná dost lidí něco tady to sežere, ale dost lidí možná se mnou bude soucítit, a to konkrétně s názorem, že za mě nejlepší tvůrce na českém YouTube Pil, a já si furt zatím stojím, že i je Bugstrix, a to konkrétně kvůli tomu, že mě se strašně líbí, jak dokázal prostě jet každý den v těch videích a držet si to svoje a prostě jo, dostal jsem, kam dostal, tak mu chytl i zahraniční kanál, takže já mu to přeju, jo. Bugs je takový můj idol, takže jo. Myslel jsi někdy, že dosáhneš 100 000 subů? To já budu asi stereotypně odpovím jako klasický youtuber, ale ne, nečekal jsem to, haha. Vážně jsem nečekal. Ne, já nevím, tak prostě z začátku jsem zdával takový ten goal. 100 sabů, 1000 sabů, 10 000 sabů, 100 000 sabů, milion sabů a prostě, jo, chápeš. Prostě točíš a točíš, jako potom už ty saby ani moc neřešíš, takže jo. Je něco, co jsi chtěl do roku 2020 stihnout a nestihl jsi? Není to nic důležitého, ale hrozně jsem chtěl udělat video, že týden v kuse posílám anonymně streamerce velký donaty. Bohužel jsem se k tomu ještě nedokopal a momentálně je leden a já úplně nechci prodělat na videu 10 000 korun třeba, takže někdy to odložím na jindy, třeba na únor, těžko říct, uvidíte sami. Takže to je jediná věc, asi jinak, asi nic. Hledáš nyní nějaký jiný profesionální tým jako content creator nebo dokonce jako hráč? Ale jako hráč určitě ne. A jako content creator, od té doby, co jsem byl v Atlantis, tak se tak nějak cítím blbě, za to, že jsem tam byl vůbec, takže ne, nehledám zatím žádný tým a i přesto, že jsem měl tady nějaký nabídky, tak jsem je všechny do jedné zatím odmítl. A spíše hledám něco takového krátkodobého, co by mi mohlo pomoct i tomu týmu, například v ten moment s týmem Enterprise a jo. Jaké je tvoje moto? Hej, to je zajímavý, protože teď poslední dobou se mě hodně lidí ptá, kde mám motivace, z čeho beru motivace, že každý den točím videa. I přesto, že se některý videa nepovedou, tak já beru motivaci z toho, že prostě mě to baví, jo, mě to seriózně baví a hrozně bych chtěl dodržet to, že každý jeden den v tomhle roce vydám jedno video, což bych hrozně chtěl, ale uvidíme, jak se nám bude dařit, doufám, že jo. Budeš si robit vodičák? Hej, určitě jo. Už dokonce mám rozdělaný, měl jsem jednu jízdu, možná dvě, ale vyprdl jsem se na to, nebo nevyprdl, ale dal jsem si pauzu. Vrátím se k tomu, slibuju. Brzo to bude. Do konce 2021 říčák určitě bude. Proč si skončil s LOLkem a taky proč si leftnul E subu? Důvod byl takovej, že LOLko je hodně omezená hra s hodně omezenou komunitou a hrozně omezenýma možnostma, takže to je asi hlavní důvod, prostě už se v tom nedalo vymyslet podle mě nic nového. Stejně jako se pomalu, ale jistě to dostáváme u Fortniteu. Ale Fortnite teda víc baví. LOLko jsem v té době hrál snad nějakých 6 až 7 let, což už je docela dlouhá doba na jednu hru. A prostě ve zkratce už mě to moc nebavilo. A proč jsem líbnul E-subu? Hlavní důvod byl asi ten, že tam nebyl důvod tam zůstávat. Já jsem od E-suby nedostal nic, co by mě nějakým způsobem motivovalo s ním nějak pokračovat ve spolupráci. Když jsem ještě viděl, jak ostatní streameři dostali počítače zdarma a já jsem dostal počítač, který jsem musel do pár měsíců zaplatit, jo. Já vím, že hodně z vás si myslí, že to, co mám dole, je zdarma. Jako teď myslím to, co myslíte vy, ale prostě ten počítač, jo. Nebyl zdarma. OK. Aké máš vysnívané auto a sád jsme budeme sedět, hele, nějaký, co by mít 4 kola, aby bylo pojízdný. Já nevím, já moc auta neřeším, mě to je jedno. Já bych si třeba chtěl zkusit jezdit v každém autě a asi to taky nějakým takovým způsobem udělám, že si nějaký auto vždycky pronajmu třeba na měsíc, na dva a vyzkouším si ho a podle toho třeba dojdu k něčemu, co mě bude bavit. Takže tak, vrátíš se někdy k LOLku, budeš někdy natáčet jináčí hru než Fortnite, k LOLku se neplánuju momentálně vrátit. Já jsem to zkoušel několikrát za ty 2 roky, co to nehraju. A nikdy mě to nechytlo, bohužel. Myslím si, že asi jsem prostě už nějak tak vyšel z toho, že mě to bavilo a přišel jsem na střílečky spíše. A budu natáčet určitě další hry, Brawl Stars, teďkom plánu natáčet více. A byl jsi s Natálkou v poste a dobrý. Já myslím, že tady končíme. Děkuji strašně moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, odbrznočkem, uvidíme se do dalšího, lásku, zatím čau.